Dobré, jeďte. Jerem. Velkou, dobré, pojď pomalu. Teď my chceme dělat obloučky. Tak, super, Viki. Super. Tak za mnou, Viki. A nakonec, pojď, zadržíme ty kolínka. Pojď za mnou. A pisu, ano, držíme ji. Velkou pisu. Dobré, pojď. Takhle, jo, už to necháme. Paráda! Super, Viki! Pojď se usmívat. Ok, tady. Kuk, daj nám teď zopra. A už tam vysedli vzadu. Tak půjdeme sami asi.
mnou, ale určitě pozor. Píšte velkou písu. Tak tam ten kluk, Oliver. A Vicky, děláme velké obloučky, takhle obloučky, ano? Už to točíme. A zatáčej, zatáčej, krásné zatáčky. A zastavíme, zastavíme, nepřejeď nás, super. A teď jedeme vláček, já to budu točit, jo? Jedeme vláček. Připravení? No. Tak, za Tomem stále. Tak. Super. Tak, jeď trošku se rozjeď. Trošku jedem z kopečka. Tak, a k malému vleku. K malému. Super. Tady za mnou, teď pojedeme furt rovně, už neděláme obloučky, ne, zastavíme, jo? Tady za mnou, ale za mnou. Tady za mnou, Vicky, stůj, stůj. Velká pizza, velká pizza, velká pizza. No, někdo spadnou, spadnou, jo? Pojď. Tak, jedeme. Pojď. Ruce na koni, za mnou. Za mnou, vykoušku, za mnou. Díváš se na mě. Ruce na korka, velká pizza, velká pizza, velká pizza. Pojď tady, budeme tady holčičku, pojď. A započneme Vánoce, kleku, pojď, pojď. A zastavíme. Vicky, nepřejedě, nepřejedě, ale senzace, Vicky, šikulka. Emane. Usměj se na tu mamku. Jdeme vlak, zaraďu, vlak se zaraďou, zaraďou, zaraďou a točíme, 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 točíme. Ujdem, jo, pojď. Pojď, tam jedeme. Rozjeď se trošku na mě, pojď na mě. Trošku se rozjeď. Tak, super, a jedeme k malému. A tady, pojď. Tam jedeme. Tak, super. Ruce na kolínka. No, zatačej, zatačej. Super. Dívej na špičky. Pojď. Pojď za mnou. Narovnej trošku lyže. Tady jsem. Tady jsem, pojď. Pojď! Čup! Postavit! No super, tak pojď! Pojď!
A dej lyže rovně. Dej lyže rovně, aby se ti to rozjelo a pojď za mnou. Za mnou pojď. Aďo, tady za mnou. Za mnou, na mě jeď. Srovnej lyže ke mně. No pojď, už jedem. Tak a jedeme. Když nám to nejede, co? Tak. K vleku. A k lesu, pomaličku. Ne... Super, zabrzdil jsi. Šikula. Tak. Tak, ještě pojď. Špičky od sebe trošku. Super, Aďo, super. Tak, jedeme. Tak, k lesu. To je druhá noha. Tak. Nesedej si. Ruce, kde mají být ruce? Super, obědě. To je šikula. Tak. Pojedem. Co je? Jedeme. Pojď. Jo, jedem. Rozjeď to trošku dolů. Pojď. Ještě předjíždím. Nesedej si. Narovnej se trošku. Nesedat. Tak a jedeme tam k ostatním, jo? Až k hlavičce. No jedem. Sám? Tam. Nesedej si. Všichni kolena. Platí od sebe. To je ono, super. Tak Sari, brzdi Sari. Veselý si, super. Tak stojíme, Viki, stojíme Sari. Stojíme. Pěkně slalom, pojeď. Tak a dovnitř. Neboj se, rozjeď si to trošku a zohnout. Šikula. Tam kolem motýlka. Vládneš? Vědeš? Super. Thank you.
No okej. Super, Vicky! Paráda! Pozor, lyžař! Tak když to nejede, tak se to nakloní trošku dolů. Super, Vicky! Nevadí! Super, zvedej se! Rovně líže! Super! Šikula! A pojď! Ještě kousek! A budeme dole! Já ti uhnu! Nesedat! Super! Tak a teďka to trošku zrychlíme, jo, zmenšíme obloučky, už jsme skoro dole. Tak, přibrzdí, super. Tak, jedeme. Nasměruj to trošku dolů, nevadí ten oblouček, tak. A jedeme na vlek. Jedu, Kačo, my jsme už za tebou. Tak, zmenší obloučky. Aby jsme tam dojeli. Pojď, Vicky, za mnou. Tak.
tam bol. Super, Vyťo. Vyťku, super. Rovnej lyže. Tak to nepůjde. A jo. Super. Paráda. Co vy tam taká sraška? Tak. Teď si můžeš udělat přestávku. Tak jedem. Vyťo, Vyťku. Ne, Vyky. Klidně si dělej maličké obloučky spolu sebe, jo? Tak jedem. Obejte je. Vyťo, klidně si dělí velké obloučky, pojď. Paráda. Tak, pojď za mnou, za mnou, za mnou, za mnou. Pojď za mnou. Čau, Vicky. Čau. Čau, Samé. Čau. Krásně jedeš. Tak se ukáž, Tondo. Paráda, Tondo, končíme dneska, jo? Pojď parkovat. A oblouček. Přibrzdi si, přibrzdi si. To je ono. Přibrzdi si zase. Tak, nevadí. Přibrzdit, jo? Vždycky. Tak, srovnej lyže. A jedeme. Pomaličku, pomaličku, pomaličku. Tak. Je to tady ledové, jo? Franto, je to tady ledové, takže pomalu. Pomaličku, přibrzdi si do otáčky, do obloučku. Tak, oblouček. Podjedeme, podjedeme. To byla moje chyba, se ti stala v cestě. Tak. Tak, pojď oblouček. Super. To je ono.
pojď. Nemůžeš? Pojď, pojedem. Je, pojď, pojď do Franto, pojď tady, ale to už nesnímám. Tak a pojď, pojď za mnou, za mnou, za mnou. Pojď, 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 tady, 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 pojď, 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 rychle.